Putěnsku měl tam stárek šumnou stárku a ta stárka tého stárka ráda neměla. On ten její stárek dobrotisko byl, on jej tejto stárce všecko porobil. Kasanice škrobil, pěrtušek želil, čtvery nové šaty, čtvery střevíce, do kostela nešla enen k muzice. Samé šmínkování, samá paráda, a toho stárečka ráda neměla. A stárečku dobrotisku tečou slza po fůzisku, když to vidí, když to slyší, jakou stárku má. Dožralo to stárka, že tak hloupý byl, do hospody zašel, peníze propil, a jak došel domů, zuřil jak 100 hromů a tu stárku zbil. Čilná stárka, ráda stárka, jak on píská, tak mu hopka. Stárečku sem, stárečku tam, já tě ráda mám.